teď zamíříme do Vsetína. Přesně 138 let sloužila nádražní budova v tomto městě a co víc, patřila k historickým dominantám. V polovině srpna ale musela ustoupit kvůli nové proměně v prostorách nádraží a padla k zemi. Kompletní přestavba železniční stanice Vsetín se tak dostala do své další fáze. Generální rekonstrukcí dojde současně k propojení autobusového a vlakového nádraží a vznikne tak moderní dopravní terminál s napojením na obchodní galerii. 3 miliardová rekonstrukce vlakového nádraží a vznik nového dopravního terminálu mají být dokončeny na konci příštího roku. My jsme v místech, kde ještě před měsícem stála nádražní budova. Ta přesně 16. srpna padla k zemi, aby ustoupila výstavbě nového dopravního terminálu. My jsme tady naposledy natáčeli zhruba na jaře a za tu dobu se ta situace tady výrazně změnila. A jak se změnila a jak se bude dál vyvíjet výstavba nového dopravního terminálu a rekonstrukce vlakového nádraží ve Vsetíně, nám už teď řekne starosta města Jiří Čunek. Tak jak se ta situace teda změnila a co dá? Tak ta změna je vidět, to znamená staré budovy, které tady byly přes více než 100 let, tak ty všechny padly a to proto, že oni nebyly shledány použitelné pro rekonstrukci, ani neměly historickou hodnotu, protože to, co se tady udělalo v tom nebo vystavělo v 19. století, tak to bylo mnohokrát přestavováno, takže ta hodnota bohužel už taková nebyla, abychom je nechali. Takže ty budovy všechny padly. Vlastně nádraží je na tom tak, že 2 kilometry před a za Vsetínem jsou koleje a všechny dráty celé nádraží úplně nové. To znamená, že mluvit o rekonstrukci v tomto případě se dá jenom proto, že to nádraží a koleje tady byly, ale jinak je to vlastně úplně nová stavba ze vším všudy. No a co vidíte za mnou tu hromadu, tak to je stará výpravní budova nebo staré nádraží. Vedle už stojí budova nová, která se dokončuje. Tady ty bloky nové, které tu jsou, tak to už jsou vyřezané bloky z galerie, která tady již stojí asi 4 roky nebo možná 5 a ze které povede tunel 100 metrů na druhou stranu města, vlastně pod nádražím a bude se z té galerie, kde se vstoupí před cestou dolů do tunelu a půjde se vlastně za prvé pod cestou bezpečně, za druhé do nádražní budovy a potom také na jednotlivé perony a zároveň to bude komunikační prostor na druhou stranu města do Rokytnice. A vlastně ty nové panely, které tady leží, tak to jsou vlastně vyřezané už panely ze základu této budovy, kde tedy ten vstup se bude dělat nově. Takže je to ohromná stavba. To, co vidíme tady, ta cesta, tak to bude dělat, to je akce kraje, to je krajská cesta. Ten tunel, který se tady dělá na této cestě, tak ten za 32 milionů dělá město. Za více než 3 miliardy to, co vidíte za mnou, celé to nádraží, dělá stát. A za nádražím bude velký prostor, kde bude zhruba za 270 milionů dělá město, staví mosty, dělá nové cesty, celou infrastrukturu novou plus osvětlení a sítě ostatní. A zároveň tam teď už se budují byty první, mělo by tam vzniknout 280 bytů, to je ale záležitost firmy Delta, to je nová společnost, která tam těch 280 bytů, což se dá říct, že je téměř miliarda korun, bude investovat. Vraťme se ještě
k nádraží. Tady vedle nádraží vzniká i parkovací dům. Ten jsme tady ještě na jaře neviděli. Pro kolik třeba to bude aut a kdo investuje tady do toho parkovacího domu? Investice do tohoto parkovacího domu je to investice státu, protože mít parkovací místa vyžaduje zákon po tom, kdo dělá nádraží, takže bude tam 330 míst a za tím parkovacím domem bude autobusové nádraží, které zase investuje město.